mám ve očích. Písek tam mám. Víš, že chlast je dobrá obrana? Vím, ale ráda ho stejně nemám. No ale proč? Já přesně nevím. Přesně to vůbec nevím, je tuším, že něco není v pořádku. Jak najednou, hle, nečekaně, ty knižně odpovídáš. No tak ty, když myslíš, že já ti tak ti knižně, co to ale je, odpovídám. Uvidíš. Urvo je na co, já ti odpovím, až budu opilej. No já si to nepředstavím. No právě, v tomto vězí, v těch náramných všech tvých představách. Pak jsem mohl. Co je s tebou? Vždyť jsi přece nejel takovou dálku, abys tady... Nech mě chvilku bej. Líbí se ti, viď? Nech toho, Lido. Líbí se ti. Já vím, že se ti líbí. Já to poznala. Chyť se z toho pohledu jak smrt. Zakou se do ní jen, co vyšla ze dveří. Co měla od drtu, co? Ty se ti taky líbily. Jenomže ty jsi nekoukal na ty prsty. Jsi koukal na ní, na její vlasy, na její oči, na ní jsi koukal, já vím. No, tak jdi si za ní. Poslouchej svý srdíčko a jdi si za ní. A nevejdej na mě, nevejdej, slyším. Buď prosím tě chvilku sticha. Buď pro Boha prosím tě chvilku sticha. Chtěl ženskou závám záhy, brzy mě to znaví. Unavem se dřív, než je ona povíčí to znovu. Já se ničemu nedivím, stejně je všecko tím. Včera se mě stalo, že se mě děčeval. Holka ze čtvrtýho patra, hok se na ní spadá. Ahoj, jak se máš? Ahoj, co děláš? Ona na mě vrhla, pohled na mě vrhla. Na pohled